jednoho dne zjistí žena, že má příliš mnoho let a že mužů bezpočet, co mohli po ní zešílet, teď otáčí se za jinou, řekne si, no, k čertu, ať si jdou. Už nebaví jí milování, netěší orchideje. Příliš moc, když užije, tak jednoho dne znenadání všem milencům valedá a řekne si dnes na to. Lásko s Bohem, a za milence dáme zloužit rejdu. A vysměj se zrcadlu, v němž počítala vrásky. A vysměj se štíhlé linii. A vysměj se hejskům, kteří z lásky její mze propíjí. Ale stačí změna vzduchu, změna jména a z kokoty se stane cnostná žena, které záviděla by snad sama Maří Magdalena, která by to nedokázala líp. Když jednoho dne zjistí žena, že je mládí už dávno pryč, od rozkoše ztratil klíč, pak černou stužkou navždy sváže svoje lásky ztracené. Či snad dnes a právě zrovna s vámi má říct ano, anebo ne? Ne. Výborně. Dobrý večer, milí přátelé. Jsem žena, která dovede vše zařídit. Jsem amatér i profesionál. Jsem žena, která dovede vše zařídit. No prostě vše, co člověk by si přál. Třeba když mladík bázlivý potká dívenku ostýchavou, kdo duším zmučeným pomůže k splynutí, já ptám se, kdo chlapce plachého k vyznání přinutí. Tak ten někdo, to jsem já, ten někdo, to jsem já. Co když dívce dvoumetrové sahá muž třeba po ramena, má zhynout na úbytě jich vzájemný cit, když matku přírodu musí přece někdo posrpět. Tak ten někdo, to jsem já, ten někdo, no, to jsem já. Žíhat chvilku, kout je chvilku, tvárnit chvilku, hrát si chvilku, tančit s nimi, brát si chvilku, rozovnit jim každou žilku, dostat je jim na kobylku, pak jen přitlačit tam, kde měli být, a takhle to dělám já. Thank you.
Snad jsou všechny. Já doufám. Adam, prosím, je nejvyšší čas. Na scénu, prosím. Čas pádí jak proud, dny se krátí. Z jasu dnů zbyl jen trout, dny se krátí. Jen mládí se nebojí, žije dál z nadějí, to znám. Co si počít, však já teď mám. Kdo z krásy dnů smí vnímat už pouze o změnu, ten zřídka kdy se sám ještě vyrve z kořenů. To mám všechno vzdát, jak mám dál žít. Mám sásku vše dát, v strachu dál žít. Jen blázen by se mi smál, v míru s každým, že dál chci žít. Že jen toužím klid stáří mít. Jen stáří ví, že nikoho útěk nespasí, když tíha dní se únavou v kříži přihlásí a chytrý ví, že mění se svět jak počasí. Začne být třeba hrom, to se stává. Kdo můj osud rozmotá, jestli tam ztroskotá můj prám. Tak mi prosím, radu dejte, jak zachránit se já. Nejste vy ten Zach, co visí na dvoře? Ani nevíte, jak jste mě pomohl. Vám? Vždyť já vás paní ani neznám. Jakubce vám. Žena Jakubce. A Růženka. Nebýt vás, tak jsem měla kuchyň doživotně. Teď jsme si to doma rozdělili a je nám dobře. A za to děkuju vám. To je moc desítek let. A když se tak na vás dívám, vy jste tady všichni z konzervatoře, vidíte? Tak vás ujišťuju, až budete mít svoje první angažmá a já vám ho z celého srdce budu přát, tak vás ale zákonitě musí potkat strašný trapas. Tebe taky potkal nějaký je trapas. Tak, já to už je taky dávno. Já měl těch trapasů víc. Ale já mluvím, Pepičku, o mém prvním trapasu. Ano. Nejstrašnějším. Já byla strašný kandrdas. A za režiséra jsem měla kouzelného člověka, Frantu Paula. A mým partnerem byl Franta Hurich. Nám říkali silná trojka. No a byla premiéra, ředitel pro mě nechal utkat, ne ušít, utkat korálkový šaty. Vidíte, jak se ta móda opakuje. Tenkrát byly velmi v módně, jaksi v módě ty korálkový šaty a dneska jsou zase. No a já jsem pořád říkala, kdyby mě jako ty korálkový šaty konec konců přišly taky na generálku. No takže ještě nejsou, že se tkají. No a přišla premiéra. A já jsem si poprvé oblékla ty korálkové šaty. Já vás ujišťuju, že jsem myslela, že si, jako, že to vůbec nepůjde chodit, protože ty šaty vážily nejméně 20 kilo. Ty jsi byla jako ve skafandru. Přesně tak.
A já byla tak trochu jako klučíček, úplně jo. rovná, protože ono mě to táhlo. Hezký pohled. Jo, ono mě to táhlo k zemi. Ano. No, a tak Franta Paul říkal, Nelko, to nic, to překonáš. Podívej se, tady teď budeš stát, že jo, a orchestr hraje, ty zpíváš, zveš tu celou svoji společnost, jako, ale za tebou bude opona. Ovšem, na těch zkouškách byla opona. Reviolta. Ne, my tomu říkáme Hamleta, že jo, takovýho ano, jako. A ne, vlastně Harlekína. Harlekína, ano. A ta opona byla taková děsně drsná. No a já jsem byla nádherně ustrojená, šaty byly báječný, že jo. Tuď péro, že jo. Ano, hrála jsem hraběnku. A zvala jsem společnost a zpívám a říkám, pojďte dál, tančete dál. A teď koukám do toho publika a to publikum se tak začíná pochechtávat zoufale. A já jsem si říkala, co se děje. A instinktivně, víte, člověk, když se lidi začnou smát, tak žena instinktivně na sebe koukne, mám všechno v pořádku, mám. Co, tak proč by se smál? A teď dirigent dirigoval, dělal na mě. Já furt nic, ale opona podle režie pomalinku šla nahoru. A já netušila, že ta zrádná opona zachytila jediný korálek na mé vlečce. A šla nahoru, lidi se začali chechtat, pak už lidi řvali. Dirigent si div nevypích oko, tak to jsou. A pořád tam dělal, Maria na mě takhle. No a já zoufala, zpívala, já už jsem dávala do hlasu, ale mě bylo divný, že najednou tady na těchto partích mě začalo být krapet chladno. Ano, poněvadž ta opona šla nahoru a taky zároveň šla nahoru ta vlečka. A já v tom zoufalství, orkestr přestal hrát, tam houslisti takhle se postavili pod a hráli, koukali a zvali. Dirigent se položil na pult, poněvadž viděl tu zkázu, která se na mě hrne, poněvadž já netušila, že to všecko jde nahoru. Všecko šlo nahoru. A v tom největším najednou, když to jsem udělala a měla jsem to tady, tak já jsem udělala něco instinktivně, co jsem udělat neměla. Já jsem se obrátila, vidím, že mám vlečku nad hlavou, já tu vlečku vzala a trhla. Lidi, to jsem neměla dělat. To jsem neměla dělat, poněvadž jak víte, no to vědí ženy, to nevědí muži, jak víte, ty korálkové šaty jsou utkaný z jedné nitě. Navlíknutý. A jak já jsem to urvala, tak to udělal. Najednou jsem byla strašně lehká. Miliony korálek na zemi. No a já jsem zůstala stát v takový síti, ale pardon, no. Mně zůstaly rukávy. Ano, a tak, když vám to tady takhle vyprávím, tak si vlastně myslím, že já jsem vlastně vymyslela striptýz. Jo. Well, hello, Louis, tak jsem zde, hle, já se vrátila a vím, že patřím k vám, Danny, jenom k vám, Lenny, že jsem konečně tam, kam už dávno náleží. Život mě skřív. Eddie, chci žít líp. Freddy,
je tak málo toho, co nám ještě zbývá. Jsem u vás doma, vy jste to jediné, co mám. Dali už tady, navždy zůstává. Dali, to opravdu byla jedna z nejkrásnějších a pro mě nejmilejších rolí. Jakoby pro mě napsaná, jak my říkáme, na tělo ušitá. Přiznávám, když jsem se ráno probudila v den představení a venku byl ošklivý den, třeba lilo, tak pro mě byl ten den nejkrásnější, protože večer byla Dali. Pokorně vděčím osudu, že tady v tomto divadle stále hrají. Dokonce už přes 25 let a krásné role. A že mohu potěšit srdce těch, kteří mají operetu rádi. Bytostně milují ten svůj kumš. Je jako vzduchem, který dýchám, a chlebem, který jídám. Jsem u vás doma, vy jste to jediné, co mám. Dali už tady, navždy zůstávám. Onoho času já ze světel jasu šla do temných podivných dní. A teď jsem tu zase v tom jasu, v té kráse. Tak napíme se na to šťastné shledání. Jsi býval vždycky tajná láska má. Ach, co ty víš, Harry, že divíš, Harry. Už jsme dospělí, tak co s dětskýma láskama. Ta má víze, nesmí mi nikdy víc zmizet. Dali už tam i na vzdík ústavu. Hello!
Marně se neříká, že perle znamenají slzy. První dáma české operety, zasloužila umělkyně Nelly Gajerová. Nelinko, my tě vítáme na prknech Vinohradského divadla Atelier Variété. Jsme hrozně rádi, že jsi přijal naše pozvání. Vypadáš výborně. Prosím tě, kdy jsi vlastně si začala hrát divadlo? No tak je to strašně dlouho. No nemusíš to říkat, jestli nechceš. Jo, to já se s tím neto. Tak si to spočítej. Od 30. roku jsem angažovaná. To je máme 1930. 57. Ty se vypočítala tak rychle. 57. No miláčku, to jsme ještě dáči. Nebyli na světě, no ale... Nelinko, řekni mi, ano? Jak to děláš, že tak báječně vypadáš, že ty seš jako proutek. Já jako proutek? No jako proutek seš, no. Ale kde pak? Ale když se tak... No na mě se nekoupím. Na tebe koukám. Ty teď momentálně no, tak nejsem, s tím proutkem... Nejsem jako proutek, ale bejvával jsem, vzpomeň si. No ne, on bejvával spíš proutník. Oh. Nelly Gajerová nám zaspívá písničku, která je, myslím, vhodná. Písničku o hercích, o divadle, o teatru. Nelly Gajerová. Ano. Ráda vás pozvu do vzpomínky. Ráda tu roušku odhalím. Cítíte? Je tu vůně šmínky, diváci hlučí před sálí. Dobrý den, prosím. Děkuju. My tady mluvíme o různých druzích divadla, o různých žánrech a tak dále. A mluvíme o tom, že taky je tady takzvané lehkonohé divadlo, nebo lehkonohá muza. Omyl. Já vím. Omyl, Mirečku. To je těžkonohá muza. No. Já bych neřekl těžkonohá, ona je lehkonohá, ale ta tíha, tak, která je zatím tu divák nevidí. Takže a je stejně chybné nazývat ji lehkonohou? To je jako, já tomu říkám, disciplína nesmírně těžká. Tančit, mluvit dobře prózu, zpívat a hlavně převlek. Je. Na to jsem vždycky myslel, to by byl pro mě tedy mor. Mildo. Přece v operetě se neustále hlavní představitel. A to je úděsný. Že úděsný, jo. Ano. A teď si představte, že třeba 6x, 8x, 10x se musíte převlíkat, ale ne pohodlně ve své šatně. Omyl. Za jevištěm, kde svítí pouze 25, takový improvizovaný paravan. Ano, zákoutí. A nad vámi stojí inspicientka s časem, pozor, se stopkama, odbod, šatu, šperku, klobouku, prostě všeho. Paruku třeba taky. Ano, jistě. Ano. 2 minuty na nejvýš 2,5 minuty. Já vás ujišťuju, že to je ten nejstrašnější nápor na člověka. A přitom si zachováte dech? Ano, no to je ono. Náladu. Z toho převleku jdete úplně unavený, takže divadlo je proti tomu úžasná rozkoš. Ano. Až tohle je dřina. Tohle je dřina. Než zase ten dech se utíší, poněvadž vyběhnete ještě třeba po schodech a zase po schodech dolů, tak to je peklo. Nelinko, tento pořad se jmenuje Než se zvedne opona. Ano. To je to, co nás dělí od toho hlediště, my tady mluvíme o zákulisí. Máš ty nějaký zážitek z divadelní oponu? No tak z takové té velké, skutečné opony nikoli, ale z takové malé, které se snad říká harlekín nebo něco takového. Já jsem zažila strašný trapas. Já nevím, já jsem je asi přitahovala, ale to také bylo tím, že v Moravské Ostravě, kde jako jsem byla poprvé angažovaná, to jsem přišla z konzervatoře a to jsem opravdu byla velký kandrdas. A okamžitě jsem byla ovšem zatížena těžkými velkými rolemi. A to zmoct, to je trošičku hodně. Já si vzpomínám
na vaše trapasy, vlastně Schulhofovi. Hmm. A takový trapasy já jsem si zažila a právě s tou oponou. Představte si, hraju hraběnku, pochopitelně oponeta, že? Ale předtím, než jsem se jako stala tou hraběnkou, jsem byla prostá dívka, která před válkou, tedy, protože jako jdou do války, můj milý, tak mu slibuju u takového plůtku, mu slibuju věrnou lásku a že tedy počkám. Mezitím jsem se jako dozvěděla, že padl. Tož jsem si vzala starého, bohatého hraběte a stala jsem se hraběnkou. Je obrovský. To bych ráda, kdybych tam byl. To bych ráda. Je obrovský ples, nádherný, kde jako můj manžel hrabě představuje nadporučíka toho a toho, my se na sebe kouknem, on zděšený, já zděšená, on, že já jsem manželka hraběte, tedy hraběnka, já, že nedodržela slovo věrnosti. A že on je živý? Ano, a že on je živý. Ovšem, já jsem myslela, že ne. Ano. A teď si režisér František Paul vymyslel takovou velice hezkou, takovou jako pauzičku, jakýsi štronzo. Na jevišti se zhaslo a za mnou, jak jsem stála takhle u takového jako plůtku, který nebyl vidět. Přes ten plůtek byla Harlekin. Právě, ano, ale těžkej. Ano. A špinavej. A tak tam jsem stála a teď se mě jaksi mělo promítnout v mé mysli a měla jsem se tam objevit jako prostá dívka, tak to znamenalo, že jsem měla jako říct, bože, on žije a já jsem se mu provdala. Tak to jsem měla. Je to prolínačka, jaká? Divadelnic, ano, těžkopádná. Ve filmu by to bylo prolínačka. No to by bylo přeci báječné. No. Ale tady to bylo komplikováno tím, že mě řekl, Neli, pozor, podívej se, hned s tebou se bude rolovat ta opona, ano. Ty s ní a objeví se ten plůtek, my ti za scénou nasadíme šátek na hlavu, tím, a tady lepřes, tím ti nebude toaleta vidět a tady to řekneš. Že jsi jako nevěrná a tak. Ono se to krásně řeklo, zhaslo se. No a teď mě ta opona sebrala, mě zarolovala. Joj. Já jsem se v té oponě dusila a teď to měl být okamžik, kdy přes mě hodí šátek a okamžitě na jeviště. Ale oni mě nenašli, protože já byla zarolovaná. Já jsem se tam dusila prachem a na jevišti se nevědělo, co dělat, tam tma, orchestr sice ducha přítomně začal hrát, ale mě hledali, až teprve jeden kulisák na mě šláp, já zařvala strašlivým způsobem, našli mě, ale teď už se nemohlo dít s plůtkem nic, poněvadž čas běžel dál, tak mě František Paul strčil na jeviště už zase jako hraběnku. A já, jak jsem vlítla na to jeviště, tak najednou koukám a teď všechno se začíná smát. Balet, sbor, solisti, dívaj. A instinktivně znáte to, když se něco takového stane, tak člověk jako kouká. První napadá, jestli nemá defekt. Defekt, ale že kouká, šaty, tak já, nic, no, nemám botu. Ale já nevěděla, že jsem úplně jak komíník černá z té opony. Ovšem ten František Hurik, ten měl jednu báječnou vlastnost, že na něm nebylo vidět takový hi, hi, ha, ho. To na něm nebylo vidět. On se jako tak smál, promiňte, že to dovnitř. Říkám, ale dovnitř, ale spíš tak rozkošně, jako sele, když kvíčí. Tak ještě takový, vesele. Takovýhle zvuky. Ovšem, to bylo ukrutný, to neměl dělat. No a tak já jsem si řekla, tak teď je jediná záchrana. On ke mně přiběh a řekl, neotáčej se. Já jsem si řekla, proč? Tak jsem si myslela něco v šaty. Dobře. Tak já jsem odspívala svoji árii o zhrzené lásce, o omylu. Já jsem řekla všechny dialogy, co jsem potřebovala. Zády. Zády k publiku. Dobře, spadla opona, odtahli mě, neděkovala jsem se, protože jsem nemohla takhle špinavá. Ale zajímavá reakce byla publika. Když potom byly další reprízy, víte, tak, ne, byly kritiky. Ano.
tak tam stálo, že to byl sice asi docela zajímavý záměr, ano. Jáže zády, ovšem který jako nevyšel, neměl určitý dopad. Takže on chudák, jak si taky sám nevěděl, že jsem se nemohla ukázat. A to je dobrý, že to napsal, tak já mohl taky to pochválit jako geniální záměr režie. No. To se stává, že kritika někdy pochválí něco, co tam pronikne náhodou a kritik si řekne, safra, to je nápad, to je velice no, tak originální řešení. On netuša. Netuša. On netuša. A většina kritiků netuša. Netuša. Smím mít jednu prozbu? Splnitelnou prozbu? Při troše dobré vůle splnitelná prozba. Pro vás vždycky. Nemohla byste nám zaspívat? Jo, pardon, tak tohle řekl i za mě. Já jsem se ostýchal. Ráda. No chapeau à la polka, celá Paříž zná i svět. Klobouk polka každou ženu promění hned v rajský květ. Každý muž rázem splane, jeho idol polka je. Ztratí hlavu, ztratí rozum, jedinou pak zbožňuje. Parlez-moi d'amour. Tehdy se netajila tím, že miluje pro lásku samu a pro její opojení, že musí mít nové vzrušení, a proto se nikdy nezamiluje. Rozejde se s milencem dříve, než láska se všední zhasne. Chtěla uniknouti z mého obětí, jakoši slovům, jimiž jsem jí přesvědčoval o své jediné opravdové lásce. A tehdy šňůra perelící její hrdlo povolila pod mými rozechvělými psy a nádherné perle rozkutálely se v okobe. Ty zhordáš mnou, já mi. Však mojí lásky, však mé lásky, buď barová. Věčně věkův nemůžeš být dítětem, zasukně držet se mámy. Stejný zázrak jenž se stává spoupětem, stane se jednou i s námi. Poupě i dívka náhle rozkvetou, mladému muži hlavu popletou. Ten je chce pak jen pro sebe mít, což znamená za ním jít. Každá z nás musí jednou od maminky jít. Přijde čas, kdy se musí se vším rozloučit. S Bohem stará židle v kuchyni. Láhve vína v koutě na skříni, na muškách, který mýval barvu plamenů. Kolikrát se slzami očích vzpomenu. Nejvíc patří moje vzpomínka očím, co měla maminka. Když
všetci uvidíte. Ještě jste tu. A to chcete do tvrdej tmy vysedávat? Byl jsi za skladníkem? A tuž to on radši, paní Apolenko, tak za vami do sklepa. Na, skladníkem. Už ať se venku, hybaj. No, a kdo bude platit? Dobrou noc. Čija to utrata? No, Grečova přece. Ale, dobrou noc. Dobrou noc. Greču? General Laudon jede skrz vesnici, General Laudon jede skrz ves. Jede skrz vesnici, má novou čepici, General Laudon jede skrz ves. Vždycky! Jede skrz vesnici, má novou čepici, General Laudon jede skrz ves. No, co tomu říkáš, kdybychom si udělali malý výlet přímo do bojového opevnění. No to je báječný nápad. Nejvyšší čas, abychom tu válku vyhráli. Tak a jdem. Jen nepoznáte, jestli hrajete, anebo jestli to myslíte doopravdy. Jste si opravdu jistá, že... Záleží tak na tom. Život je přece taky jenom komedie. Hlavně, abych ve své roli byla dobrá. Pane, prosím vás, jsem tu správně v Norwichi, že? No já se ptám proto, že jsem tady 3 roky nebyla a svět se neustále mění. Ale když se tak na vás dívám, měl byste o sebe více dbát, mladý muži. Kdybyste se pořádně oholil, možná, že byste stál za povšimnutí. Radio! Rafilo! Je mír! Tak koukám, nemuselo by to tu být tak katastrofální. Da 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 di da di da da da. Máš mě rád, housle hrají, hred co tají. Každém sluhu cítím znovu, máš mě rád. Da, da, di, da, di, da. Da, da, di, da, da. Milé dámy, kdyby pan profesor chtěl prodat i své kameny, Co? Tak bych věděl o kupci. Kdybych se věnoval vědě, bylo by to mnohem užitečnější. Za to ti nikdo nic nedá. Před můj žhavě tě zulíba pak, v náruč svede tě vábný můj zrak. Na mém čele to napsáno stojí, kdo mě mít chce, ať se bojí. A mé rety, mé